Já jsem teďka na mašiňáku. Toto je mašiňák alias Rio. Tada. Ahoj. Chlapi, nitro. Chlapi, nitro. Ne, jak to mám říct? Jo, to je dobrý. Chlapi, nitro. No, můžete. Ještě. No, tak... Ale komandova. Teda, hoj, počkej. Tak jeďte, no. Znova! Jste čuráci, znova, vole! Ale tady takhle, jo? Tak mě měli víc, ty vole. Stop, už nejdeš vidět, vole! Jdeš tam? No, ještě, ale, ať to zase. No, a já mě svaloď. No, ne, no, no. Jdeš tam? Znova, drama. Ty čo, jak se vazí? Znova. Teď se to natáčí, dělej. Bude komando. Roberte. Prostě zakopni. Okay. Ty jsi spolu nebýtal sraček, ty vole. To bylo dobrý, akorát to bylo mimo záměr. Ale jak to bylo dobrý, ty vole. Roberte, vole komando. To je to je dětský člověk, všichni jsou herci jako jeka. A myslím, že budu volat Mišovi třeba. Nepovedli záběry, ne? To bylo úplně top, ty vole.